knížce, protože to jsem čet málokrát, anebo si to aspoň myslím. Vzali jsme sekyry, pár metrů provazu, pilu a vyrazili do lesa na soužky. Na první jsme ani nepotřebovali sekyrku. Stačilo se jen mírně opřít a strom už ležel na zemi. Stejně tak druhá i třetí. Se čtvrtou jsme se už trochu zapotili, ale nakonec podlehla taky. Stačilo pořádně zatáhnout za provaz a kácela se jako každá druhá. Postupovali jsme dál do lesa a tu a tam ještě nějakou soužku povalili, ale pořád to nebyla ta pořádná práce se sekyrou a dvoumužnou pilou. Soužky nás už prostě omrzely. Svázali jsme tedy vytěžené kmeny a odtáhli je k chalupě na kraji lesa. A teď je čas na pořádnou chlapáckou práci. První smrt měl asi 25 cm v průměru. To už bylo něco. S běžnou kontrolou jsme se ujistili, že ten jeden smrt v záplavě stromů vlastně ani tak moc nechybí. Pařez jsme zahrnuli hrabankou a pro všechny případy jsme odřízli špičku poraženého stromu a naranžovali ji jako semenáček. Iluze byla zkrátka dokonalá. Podobným způsobem jsme složili ještě asi 3 kusy, o poznání větší. Jeden po druhém jsme dotáhli k chalupě. Připadali jsme si jako skuteční pioníři, zálesáci, kanačtí dřevorubci. To je to slovo, dřevorubci. V chalupě jsme si dali horkou bramboračku s pořádným dřevorubeckým krajícem chleba a užívali si příjemnou bolest v unavených pažích. Z rozjímání nás vyrušil až Vojtův táta. Chvíli strašně řval, že jsme idioti a že je to průser. Pak zapnul cirkulárku a začal řezat kmeny na špalky, které kvapně nosil do kůlny. Ty vole, takhle rychle jsem ještě fotra makat neviděl, pronesl Vojta, a šli jsme se radši věnovat jinému dobrodružství. Je to podle skutečné události. Je. Tak jo, tak vám ještě přečtu praktické řešení obtížné situace, což je taky podle